Čau lidi, tohle je, já myslím čau lidi, nebo tohle je Nickbox Nextbox. Tohle je skoro nějaký mím, ukázat jako mím obrazy takový, až tě stačí usapít. A ty nemusíš nic utéct, jenom hraješ, utíkáš, zdrháš, jo. Co tady je? What the f... Co? Pavlova? Proč? To je jasný. Co to je? Aha, já jsem tady v zóně. Sakra. Bylo, víš co, já půjdu pryč. O, já můžu rozbít dveře. To je super, co to je? No sakra. Co to sakra je? Jdu, cesta dolů. Můžu jít vytáhem? Sakra, nemůžu. Proč? Tak tahle mapa je velká. Ne jako brutálně velká, ale prostě velká. Co to bylo? Nebo neví, nic ani ví, nebo tady ví. Sakra, kámo. Já půjdu dolů. Já půjdu nahoru. To. Oh, super. Super. Je mrzlej. A my co, tak jsem. To jsem moc nedomyslel. Počkej, já to musím stihnout. Tady další příšera. Já zavírám. Neotvírejte. To mě cíplo. Tak ne. Hej, já teďka šlápnu na blesk, teďka nemůžu, A to máte dárek, já půjdu rychle pryč. Máte dárek, to se dosaď. Já nechci dárek. Uhni. Sonic, sakra. Tam, co tam ještě dělá Sonic? Hej, no, tam je Sonic. To dělá Sonic. Pohodě, Filipe. Teď půjdu k tál. Nejdu. Tak král, já se zapomenu. Balon! Já rád balon! Já rád balon, ale... Kámo, jak to dostaneme pryč? Nebo já ti pomůžu. Uji! To je safety. Sakra, to je blbej zvon nebo siréna. Sakra. Tady budu bezpečí. Tohle je bezpečí, super. Ne. Party, já rád. Ne, tak nemám rád party. Uli. Kde jsem před tím příšel? Noc mě to dalo. Čau lidi, vítejte tohle videa. Tohle není upokojivý den. Nebe tě jde zabít pár příšer. Drhej teďka pryč, já to nezažereš. Olana, dokola se točí písnička, celý den se stane, co by se to stalo, příšery jsou všude a drhej teďka pryč, jo. Taky kde jsou? To nejdu. Tady křičí.
Alo? A my co, půjdu pryč. Je v pohodě? Ne, nejsme! Jej! Sakra! Budu zdrát! Ach, jo, proč se nemohl zdrhat? Dobrý. Zdrhat! Tak to je dobrý! To není dobrý! To je Sonic! Uhni! Aspoň žiju. Já žiju! Sakra. On dělá. Sony! Super! Je to nejde, super. Já jdu zpátky. Aha, je to... Co to sakra je? Co to sakra bylo? Na. Nechci. Co to bylo? Počítač? Co to sakra? Já uteču. Co budeme dělat? Zdrhám nahoru. Ha! Troubové! Jo. Troubové. Co to bylo? Co to je? Haló? Je to ne. A to dole. Ty jsou hloupáci, nemůžu dostat nahoru. Nemohli jsme jít dolů, neměli jsme jít dolů. Nás. Vy jste hlupáci! Ale ne, ty jste přivezli nějak víc. Co to dáme? Tak, jděte! Jdu dolů! Ohni! První! Co je to sakra? Ale no tak. Nejdu! Nejdu tam. Co bylo? Útok, to bylo děsivý. Vypadnu tady. Musím utéct. Kde dole? Tady. Ne, mě ne! Super, aspoň mě ne. Sakra, proč je to zavřený? Cesta! Ben! Pust mě! Sakra, pust! Sakra, pitomci! Pust! Sakra, otevři! Otevři! Dobrý, prostě otevři! Otevři! Sakra, ty, vy idioti! Vy, otevři! Prosím! Dobrá, otevřete pak, jasně? Já se vrátím. Super. Dva věci. Co to jde? Tam půjdu. Aha, to je sakra, já jsem to... Je to to, co to je. Ne! Ohni! Super! Utančeno! Sokrát! Jako, proč? Proč? Nevadí. Teď jdu rychleji. Jsi jdou. Dole je lepší. Toto se krosí. Ty fungo! Já nejsem banána. Děláš sradu, Sonic?
Já potřebuji do své zpětí. Otočte, prosím, otočte tohle. Otočte. Tak. Co dělá zvuk? Tam, dělej. Otoč, co tady? Super! Tady potřebuji. Teda nikdo mi dát fotbal. Co bylo třetím, že jsem měl udělat baterii? Právě na čas. Proč to je saved? Jo, to je saved. Ano, kde je? Neodemžet. Prostě nic. Nespí. Hej, on tady je. On tady stále... Děláš srandu? Hej, kde máme zavřít? Tady máme zavřít. Opovažuj se! Ona zachraňu. Co sakra děláš? Teď! Sakra! Zamknout! Štěstí! Super! Já jsem zachránil. Tak, kdo je Rolina? Bum bum bum. Bum bum bum. Hej, jak to? Hele, lidi, asi nějak poslední hra. Jaká si poslední hra? Nebo, ta hra mě baví, ale taky. Já si... Jde, moje bratr vadí, pokud natáří teď. Ne. Já jsem ovečka, ne. A proto já říkám ne. Ven. Musím zamknout. Já to s tím asi zamknu. Počkej, tak to je problém. Nezabíjek. Neotevírat. Kam, co dělá? Ty jsi vzumeček! Ale ne, to ještě zamknu tady. Kto rychlou, takže tak, to teče tady, ale tady je náš. Já zvětím. Zachránit. Co jsem měl průvět? To jsem měl. No tak ječe, zahrajme tě. Ječ dál. Ok, jdeme dál. Sonic, co tady dá Sonic tak rychlý? Aspoň to, sakra, to je špatně. Tady. Ne, počkej. To je správný. Tady. Nezavírat. Já musím zachránit svět. Musím tady být sami. Já se nadu. On je pro nás sloval! To si... Dělaj sradu. OK. Co se tady sakra děje? Ty! Ne. Ne, ty f... Ty foko! Oh. Děláš sradu. Jo, to bude lepší. Jenže nebude lepší, že jsme mohli zavřít toho tady. Kam to tady děláš? Hej, jako děláš sradu? Ty nikoho nevidíš! Půjdu tam. On je celý mrtvej. Ne, díky. Díky. Zavřít! Půjdu. Zase. Dobrý. Musím jenom prozkoumat, jak je to velké. Sorry. Sakra. Tak to zapomeň.
Stopej! Tu! Jako! Ne. Co to je? Jo, to je paní. Myslel jsem to nějaký... jako Family Khan. Rida Griffonovi. Jako, že tam byl její máčel Peter. Rychle. Tak neviděl. Já jsem si uměl prdl, pokud jsem nic neviděl. Počkej, proč jsem si prdl? Já půjdu cestou nahoru. Nechoďte ke mně. Říkám se, nechoďte ke mně! Sakra. A to je pod tím! Tak to znamená, že to je dobrý. Můžu jít nahoru? Můžu. To je další shift. Tak jsou tam tady. Pojď úplně dolů, jsi úplně dolů. Tak jsem úplně dolů. Protože to jsem na správné. U, tady jsem nebyl. Tady jsem nebyl. Tak, sakra, kurde! Další už ne, jasně. Jsou tady, zamknu. Vás nepustíme. Sorry. Počkej, tak to je Sonic? Tak to ne Sonic, ale Sonic? Nepustit. Sakra, nepust to, jasně, kámo, nepustit. Nepustit. Nepustit! Ty kráso, tak to je divné. Kdo vás odemkne, tak já si vás zabiju, nikdo z vás. Já s nikomu z vás zabiju. Ahoj, příšery. Nešli pryč! Jasně? Vidíte, nešli pryč. A sakra! To je sradu. Ke mně ne! Nevada! Pojď! Proč? Proč by vás to dělalo? Tady zavřeme. Nikoho nepustit tady. Dole je pohodě. Tady není pohodě, tady to je. Nejspíš. Prostě nepustíme. My to tak zavřeme. Tamže ne. Nikoho nepustíte. Sakra! Sonic! Kluci. Bože, já to snáším? Jasně. Čekaj, já jsem. Ne, vrátit, tak to není fér! Hudy! Ne, hudy! Kamu, nemůžeš vidět, že to je o život? To je nahoru, tu. Sakra. Co se sadu zpátky? Já jsem zamknul. Zavřít! Super! Já jsem skvělej! Právě na čas. To není správný.
Ono, otevřte. Tam není. To je Sonic. Ach jo. Otevřte! Tam že potřebujeme. Já vím, tam je jak. Super. Dobrá práce. Nepustí Sonika. Ale chci mi vás pečí. To tady zavřu. Tak je to zavřeno. A kurňa, zavřít. Sorry, kdo vás tady je, ale nepustíme. Nepustit! Ej, já se sranu. Když mi cípnem! Hej, jako... Zavřít. Dobrá. Budeme bezpečí, jasně, všichni mě poslouchejte. Tady se... Víte? Blíž nebezpečí! Neodomíkat. Ty blbečku. Cípl. Rychle zamknout. Super! A kurňa, už zase. Tak. Lidi, tak asi poslední hra, pokud umřu, ale to stačí, už natáčím hodně dlouho. To neplatí, to bylo brzy. Nebo já vím, já jsem to řekla, to neplatí ani jednou. To nebylo fér. Ne, je tady někdo tady, jo, je to tady někdo. Sorry, já jsem nadu. To není čas být Sonic! Můžete. Pustíte. Aha, vy nemůžete! Když už tam umíráte! Co mám dělat? Dělat takový... O, někdo tady! Aha, jo, to je ten. Oj, jak? Hej, on se puknul! Pak se stoupil! Jak mám dostat tam? Že easy. Já tady vlezu a rychle tam půjdu, tak to rychle tam musím spět. Ne, není to čas. Tady je čas utéct. Super. Tohle bude. Proč? Pojď. Ne. No a to mohu skončit. Děkuji na sledování a taky... Ach jo. Tak, naschle.